No ale počkejte. Nedá prostě jako... Tady podle dostupných zdrojů, nevím, jak jsou přesný, v roce 1950 jste hrála ve filmu Zvony z Rákosu. Ano. Je to pravda? Je. V roce to mě bylo asi kolik, asi 21 nebo 22. To ale holky hrajou nejvíc v tomhle období. 1952 Slovo dělá ženu. No. 1961 Tereza. Pak 62 to byl studentský film, ten přeskočíme, pak Konec velké epochy, televizní film. Délka polibku 90, 1965 to byl známý film, to byla komedie, ne? Délka polibku 90, v roce 65. A teď přichází klíčová věc, v roce 1966 Dva tygři. Ano, tam jsem hrál německou tlumočnici. A já tam hrál syna Lipskýho. Ten chlapeček krásný jsem byl já. Tak to já si vůbec nevím. No a já hrál to. To je nejhezčí dítě ve filmu, tam jiný není, ale to jsem já. A víte, proč já si to pamatuju? To byl můj druhý film v životě, dělal ho Pavel Blumenfeld. Ano. A já jsem byl šťastný, že druhý film a taková pecka. To bylo o tom, Dva tygři byl obal na nějakých sirkách a něco se známkama. Byla to detektivní komedie. A já byl šťastný a do dneška si pamatuju první větu z kritiky, která na to vyšla po premiéře. Řekněte. Můžu vám ji říct. Neznám slov, jimiž bych hořce plakal nad detektivní taškařicí Pavla Blumenfelda Dva tygři. To byla moje velká deziluze a tam jsem tenkrát začal s rezervou brát všechny recenze. No ale vidíte, hráli jsme spolu ve filmu, ani jsme to nevěděli. No, a na dabingu jsme se taky potkávali, to si pamatuju. A vy jste vždycky s takovou graciézní vášní kouřila. No, to je bohužel dodnes. To si nezakrývejte. No, ale vždycky na vás byl vidět ten požitek toho vdechu. Vy jste na chvíli odlítla úplně. Mě včera řekla moje paní plicní doktorka, že neví, jestli bych měla přestat. Že to je v mým věku zájmu. Nebezpečné. Nebezpečné ve vašem věku, no. No ale na vás to bylo krásný. Tak jsem říkal, hurá. No ale já vás vždycky pozoroval s takovým požitkem, jak bylo vidět, že to není takový to kouření mimoděčný, že to je požitkový kouření. No já od těch 15 to tam sypu. No. Ale... Jako vždycky jste působila, že to je vaše první a poslední. Můj syn Ondřej říká, ještě bude baba prostě v krabici a bude se z té krabice dýmat. Ne, tak já vím. Ale tak nezapomeňte, že za vašeho mládí to byla jiná společenská situace. To se kouřilo všude. Přece. No, asi jo. No, kouřili doktoři na chodbách, když chodili. To vidíte v těch starých filmech. Při operaci si to dal do popelníku. Udělal řez a šel si na pána. Řekl, se mi nelíbí, člověče, zapal mi ještě. No, ale tak to byl jiný svět, no tak člověk si to z toho dones. Ale na druhou stranu, já si myslím, že vy říkáte, že jste se dožila až v 61 letech, ale je to trošku štěstí. A požehnání. No teď současně to moc velký štěstí. Ne, ale že jste se toho dožila. Že jsem se toho dožila, no. Ano. No. Ale že v tom žiju teď, tak teď teda to moc velký štěstí. Není, ne, co máte za problém? Mám problém s vedením téhle země jako takový. Jo. Veliký. Chtěla byste to zpřeházet, jo. Trošku bych to vyházela. No, ale to tady říkáme vždycky, když se to objeví, ta garnitura. Nebo takhle, který období vám vyhovovalo nejvíc teda? Nemyslím Havla na začátku. To... No, v podstatě jo. No já vím, ale tak to byla euforie, to byly oslavy. No nebyla to euforie, to jako i se všema chybama jeho. No. Jako to byl krásný, pro mě krásný v období, pochopte to. Mě bylo 61 a já žila v demokracii. No. Já když jsem chtěla... Začínající, mladé demokracii. Cože? Mladé demokracii. No. Oni to rozlišují, politologové. Jo. No, mladá demokracie se to učí, stará už zase skončí naopak, takže tam přijde pak nějaký. No a co přijde? To nevím.
No, vidíte, ne, já taky nebudu. Ne, to nevím. No, ale tak podívejte, na druhou stranu, já to neovlivním, takže já se tím zas tak nevzrušuji, já přijímám ty dny tak, jak jdou. A od vás bych čekal spíš recept na to, jak to udělat, abych se zachoval v takovémhle stavu, do takovém věku. No, je to hrozně těžké, já nevím. Jo. Já nevím. No, tak třeba životosprávu, kromě toho kouření, máte nějakou? Ano, tak já jsem se v životě jako nějako nezabývala moc svou vlastní osobou, ne, že bych jako to držovala. Něco? No, jídlo? Ne. Moc ne. A bylo něco, čemu jste se vyhejbala? Myslím, z jídla nebo z pití? No, tak vyhejbala jsem se hlavně neslušným lidem. No tak ono, když jste 20 let byla bez práce, tak bodej byste se jim nevyhnula. Já jsem tenkrát přerušila úplně veškeré styky s lidma, i s kamarádama z televize, abych je neohrožovala, že jo, protože já jsem byla těžký zločinec. No a co jste dělala, jako když už byla nějaká práce? Jsem se snažila něco dělat. No. Měla jsem schody třeba. Ale kde? Co? Kde? V nějakém domě, na Praze 1, no to, kde bydlím celý. No ne, já myslím, že to bylo v domě nebo na úřadě. Nebo... No, pak jsem chtěla na úřadě uklízet. Tak to jsem byla zločinec, taky to taky nešlo. Nešlo? Protože je souško, tam jsou telefony a dálnopisy. No to je pravda, že? No. A pak jsem 10 let trpěla i kreditový pytlíky doma. Jo? No. Jako domácí výrobu? Jako domácí dělnice, tam jsem si zničila páteř úplně, protože to přivezli takovouhle roli, která vážila přes 50 kilo a to se na takovým středověkým maslostroji šlapal. Tady byla taková prostě takový drát, který se tím šlápnutím rozžávil a takhle jste to dozblbnutí. Chejte, vy ukazujete takhle a ještě jste šlapala. Ano. Mě napadlo, jestli to nebylo velmi zdravý. Zaprvé to smrdělo. Příšel, no dobře, ale tohle, to, když si dneska koupíte ty stroje na cvičení, tak to tam děláte taky. Tyhle ty ve fitku, co mají, takový ty umělý pásy nebo tyhle ty tak... No. No, tak to bych vynechala. Jo, to nebylo takový. Ale měla jsem v tomhle období hrozně hezký, v období 3 let, kdy jsem dělala kantýnskou v Komorním divadle. Jo, to vím, ano. A to bylo hrozně fajn, protože to byli kamarádi a byli báječní a kluci tahali Fána Němec a Vašek Postránecký mý. Miláčkové oba tahali basy s pivama a s vínama mi a to pomáhali. Aha, jo, pomáhali vám s tím zásobováním. No ne, ale počkejte, jak jste to dělala v tomhle období s těma 3 dětma? Různě. Jak jste jim to vysvětlila, nebo ptali se na to? Nebo? To je jako dobrá stránka těch 20 let. Já jsem v životě neslyšela jedinou výčitku od těch dětí. Kača vystudovala vysokou školu v Anglii, promovala ve 40 letech. Mm-hmm. Jako ovdověla s 2 holčičkama. Bára začala studovat v 90. roce. Ondřej naštěstí, i kdyby nebyl komunistů, tak on není moc studiozní typ, ale on je strašně šikovný, takže celý život strávil na ambasádách různě. Mm-hmm. V Evropě jako takovej hospodářský, jako pracovník. Ne, takže s tím nebylo trauma, jako že děti by se ptali. Ne, vůbec děti byly bezvadný. Jo. A jsou doteď, tak jsou jako bezvadný, jsou akorát starý. To je jejich problém. Tak nebylo, člověk. No, ale na druhou stranu, tak z hlediska těch vašich rolí, vy často hrajete takový zvláštní typy, jak byste definoval to, co hrajete tady? Takovej podivín. Jo? Jo. No ne tak jako zhruba, nemyslím, abyste to prozrazoval, aby jsme to divákům neprozrazovali, ale jako takhle, vím, že kolega Marl hraje vlastně takovýho rapera, jako který byl předlohou pro tu jeho postavu. Ano, Kato z kapely Prago Union. Jo, a proto on taky zvláštně mluví, No, ono tomu Katovi není rozumět? No, má spíš takovou specifickou mluvu. Jo. No a vy teda jste neměl předlohu přímo? Jako. Ne, já jsem neměl předlohu. A moje postava, to myslím, můžu říct, má jednu takovou zajímavou vlastnost, že vlastně nemá taktnost. On všechno, co si myslí, tak řekne. Jo, takže ten otevřenej. No, takže... no to je katastrofa, větě. No, ale v tom filmu jsou tam docela humorné situace s tím. A točíte ještě venku? Teď vy jste točila venku dost, točíte? Už ne,
tolik, já myslím, že jsem dělal naposled něco před 2 rokama. Jo. No tak byste tam studoval asi 2 roky, ne? Rok. Jsem dělal roční kurz, ale to už je 15 let. To, už to je jedno, no, tak kdo to tady dělal, já ho nedělal. Ne? No. Já bych ho ani nemohl dělat, ale na druhou stranu ne, tak to bylo taky dobrá průprava pro vás s angličtinou a s hraním. A no to nejvíc. No. No tak jsem si myslel, že z toho pořád, no tak ono 2 roky není dlouhá doba. Oni možná čekají, že stárnete a zase se ozvou. Třeba jo, ale člověk se tomu asi taky musí věnovat, protože ten trh je tam tak veliký, že aby se člověk nějak prosadil, tak musí chodit na desítky castingů a furt tam nějakým způsobem být aktivní v tom ucházení se o ty role. A v létě? V létě zase samozřejmě horko, tak... Člověk úplně nebalí, jo, do oblečení. Jo, takže v létě normálně plavky jenom, jo. A to jezdíte k vodě zase? Jo. Jsem mazanej, co? Pokud zrovna nekvete, tak jo. No ne, tak mě to zajímá, proto tak já to trošku konfrontuju, že jo. Ta rodina, to je určitý nápor. A ono to není snadný, to je riskloubit, akor to herectví, který je celý nepravidelný a neodhadnutelný, no tak abyste ty děti nešidil. Tak má to zase svoje výhody, že tím, že je to nepravidelný, tak zase můžu třeba několik dní, když mám volno být doma. No to jo, jestli teda jste takhle pak několik Ale dní. Ale pak zase delší dobu nejsem, že jo. No tak je výhoda, že vy, když delší dobu nejste, tak můžete vždycky říct, že jste byl v práci, když to třeba není úplně pravda. Že? To je pravda. Se může stát, no. Ale tak vy jste rád doma, dokud je jim 5 a 6, tak to je rozkoš s tou školou. Jste na to připravený? Tak začínám se připravovat. Jo. No. Jak? Začal jsem o tom přemýšlet. Takhle. Čili vy do toho jdete na ostro. Že ten čas už přijde a... Tak se rozhlížím, do jaký školy je dám. No tak ona o tom bude rozhodovat taky vaše paní, ne? Tak samozřejmě je to. A tam jste jednotný v tom, v té představě o té výchově? Relativně jo. Jo. No, já bych spíš chtěl třeba nějakou jako, takovou obyčejnější školu. No. Jo, no to chápu. No. Alternativní, nějak mi to nepřijde úplně. No tak ono je dobrý se zeptat těch, co tam ty děti měli. Já mám kamaráda, ten dal děti do školy, ta se jmenovala škola hrou. On říkal, že hrát se tam naučili výborně. Že si hrajou ještě v 18. Ale. No ale tak to je druhá věc. A třetí věc je, záleží taky, jaký máte o nich představit, že jo, podle toho, jaký mají talenty a tak dále. Jsou po vás? Nebo některý z těch chlapečků? No vizuálně jo. A... To vás uklidňuje. A... Tak talenty, no já nevím, jestli se to úplně ještě dá poznat. Ne, zatím ne, myslel jsem tak jako povahově zhruba, no. To taky nevím, jestli se dá poznat ještě. Takhle, no tak záleží, jestli si je někdy pozorně prohlídnete taky. No. Jo, já je pozoruju, to. Přijdou mi fajn. Přijdou vám fajn? No tak protivný vám vaše děti nebudou, teda do určitýho věku určitě ne. No a vaše paní, ta to zvládá, když tak? Jo. Bylo to náročné ze začátku, protože tím, jak jsou blízko u sebe, tak, to je náročné. Tak jeden začal chodit, druhý se narodil, tak chvilku nevěděli kam dřív, ale teď to zase nese ovoce, spolu hezky fungují. Jo, opravdu jo. Jo, zatím tak jo. To vám gratuluju. Děkuju. Že oni spolu si rozumějí, no. Nám tohle říkali, že to je výhoda, nám se to nepovedlo. Jako. Ne. Ne, ty si hráli nožem do boka, takže to jako... No, tak to už tam samozřejmě taky probíhá. Ale... No, to se, naopak to pro nás byla zátěž, že jsou tak blízko. Ale tak tohle je dobrý. No a teďko po modeláři. Tak bude v kinech další film. Oni zase budou bobule nebo budou co? Budou bobule. Bude... To vypadá, že to je nekonečný ty bobule. Třetí pokračování bude, kde to skončí. Jsme si vzpomínali s kolegou Lukášem Langmarem, že jsme si tak na natáčení toho prvního dílu povídali různě o večírcích, co jsme kdo zažili. Teď už jsme se bavili o dětech. Kdyby na tom dalším dílu už to bude třeba o prášcích. Nebo jako... Ne, o penzi, o důchodech. Co na to bereš a podobně. No. No. No ne, to jsem koukal, že bobule 3 nebo kolik, že jo? Ano, 3 bobule. A s bráchou budete něco dělat? Teďka děláme pohádku. Jo, prosím, už... děláte pohádku, jo? No. Co tam hrajete? Myslím, že ta postava se jmenuje Bezejmený. Ta vaše? No. A co to je za druh? Jako? Taková padlá hvězda, myslím, z nebe. Vy jste jako padlá hvězda z nebe, ano, Bezejmený. No. A brácha? Brácha je Bílý skřítek.
V rakev bílý. A potkáte se někdy Padlá hvězda s bílým skřípkem? Potkáme se tam, no. Jo. A to je v České televizi? Ano. Jo. Ono to je největší výrobce pohádek, je Česká televize. A nemáte tam třeba s tím problém, když se hrajete s bráchou, hraje Skřítka, Vypadlou hvězdu, nerozesmává vás to? Tak ze začátku, jo. Já s tím bych mohl mít problém tady s tím. Ako když je ten dialog nějaký pohádkový ještě. Znáte to? Znám. Nepamatujete si, co jste tam říkal, jako... Já si to teď nepamatuju, já mám takovou jako krátkodobou paměť, že jo. To mám přesně jako pro tu konkrétní situaci. To je dobrý, to je pro film a pro divadlo už to tak dobrý, není pro film, je to výborný. Tam mám zase jinou paměť. A tam máte tu prostorovou, ne? Přesně tak, když stojím u rohu stolu, tak vím, co mám říkat. Je vám jedno, jaká to hra je, jakmile vás dají k týhletý židli, tak jede tenhle text. To se samozřejmě nesmí stát. Ale to já vím, to tak je, no to je nějaký autopilot nebo co. Ne, ale ty pohádky s bráchou, tak vy jste dvojice spíš, jak se jmenovala ta gangsterka, co jste hráli spolu? Kobry a užovky. Kobry a užovky, tyhle, ano. To mně přijde jako vám bližší než pohádka. To je nějaká pohádka pro zlobivý děti? Chtěli jsme zkusit i tenhle žánr. Jo, no. Že vy jste chtěli, ale že vás někdo angažoval. No. Nebo jste ho donutili? Ne, to ne. Budeme dělat pohádku. Budeme dělat pohádku, budeme rád my. Ne, tak mně to přijde, aby ty děti jako z toho neměly nějaký ten, ale Kobry a užovky, to se mi zdálo, že je pro vás docela přesný. To jsme si užili moc, to natáčením. No a na divadle jste spolu nehráli? Ne, zatím ne. A neuvažujete o tom? Pak možná do budoucna, ale tak zatím na to není moc čas a prostor. Hele, tady když ten dron, to je jako i výdobytek technický a dneska se to používá všude možně a u filmu taky. A jak vy jste na tom s těma technickýma výdobkama, na tom jste, ne? Tak přiměřeně, mě zase jako... Mobil normálně, mobil, počítač, normálně. No. A pak žádný šílení jako? Úplně ne. Ne? No tak... Většinou se musím poradit, když potřebuji něco propojit třeba. Jo. Systém někde, tak... Jaký systém? Nevím, třeba reprobedny nebo s něčím, co je takový nestandardní. Reprobedny, no tak oni dneska jsou ty nový na Bluetooth. No nebo jaký mám koupit kabel nebo chvíle, třeba jistě nevím. Jo, no tak to je jasný, protože oni jsou některý takový jako náročný a speciální a ty štekry, ale jinak to zase, já nemyslel techniku tohle, já myslel takový, jestli nejste na nějaký tyhle ty extravagance moderní. Úplně ne, to nejsem. Ne. No to je blbý, ne? Tak pro někoho dobrý, pro někoho blbý, ale já už se snažím, protože... A nejde jako, že byste třeba mluvil ze spaní? Byste musel být vy vedle mě, no, to by Ivanka no, neměla jenom No to ne, my jsme byli u vás, jo, ne u nás. Řekneme, zavoláte mi, že mám je blbě, já vás přijedu ošetřit, vy budete v horečce, no a když budete mluvit ze spaní, já to přepíšu. To je super, a vlastně já to nevím, že? Takže... No vy budete, jste blouznil, tak co? A tak oni říkají ti dočiní, že jsem blouznil vlastně nějakou další vždycky. Dobu, takže jsem blouznil vždycky a oni vlastně byli ti správně, já jsem blouznil se svýma lidma, takže to dopadlo tak, jak dopadlo. Dobře, ale tak ta knížka popisuje vlastně... Ta knížka popisuje 29 let mého života. No je tam nějaký nervák nebo něco? Tak jako... já si myslím, že jo? Kdo tam bude chtít najít, tak ho najde, ale určitě tam není žádná Kubiceho Šlachtova zpráva. Je to spíš těch 29 let, jakoby já jsem nemohl mluvit, tak teď nějak tak to, co můžu mluvit, to tak se můžete. Snažím mluvit, tak se to snažím tam popisat. A co můžete říkat? No, jak mě to štvalo všechno. Jo. No, oni mluvili doteď, teď mluvím já, tak budu mluvit. No ne, ale vy teda popisujete, co vás štvalo, ne? Co protože štvalo, kdyby vás to hodně štvalo, abyste tam nebyl. No já jsem to, mě to štvalo, tak jsem tam byl, snažil jsem se s tím něco dělat a protože mi to hodně štvalo, tak už tam nejsem. Aha. Protože oni nechtěli, abych tam byl. A vy jste si myslel, že to půjde zlepšit jako nějak? Já jsem si myslel, že to půjde zlepšit ze spodu a ono to bohužel nešlo a většina těch lidí, kteří se to snažila změnit, tak už tam není taky. Jo, takže jsou zase všichni pryč. Všichni jsou pryč a pracují pro soukromý sektor a uvidíme. No tak to se tam opakuje pravidelně, nebo co já ona, pamatuju. Ona nejlepší změna je pořád reorganizace, protože tím se nemůžete vlastně pořád někdo. No a to tam je ohromná tradice, já pamatuju už za Langra nebo za Kor, vždycky ten tým, co vyšetřoval, tak ho reorganizovali, tím pádem přišli noví lidi a ty než zjistili, jak to bylo dávno promlčený a ztracený. A pak si říkáme, že jsme měli udělat a oni nás jakoby no, jako... hodně a ono to pak začne znovu všechno a než se to dá dohromady, tak už přijde nějaká generace. No oni taky lidi nechápou, že jakmile to rozpustíte a přijdou noví, takže to vlastně skončilo. Tak samozřejmě, protože znalosti a informace a se vším se hraje, takže samozřejmě znalosti už nemáte a proto se to dělá. No proto se to dělá, vlastně no. To jsem ale pochopil už tenkrát, že to je vlastně jako když to rozpustíte a tu věc uzavřete.
To se zase vrátí. No nějak, protože to je neřiditelný, to je nesmysl, že vidíte nějaký kauzy, které se dějí, jakoby, já si myslím, že každý si to umí zhodnotit sám, co se teď děje, jakým způsobem se funguje teď vůbec tady v takové. Můj názor je, a já to říkám naprosto teď už otevřeně veřejně, že naprosto v současné době se rezignovalo na odhalování ekonomické trestné činnosti, protože jakoby korupce, ekonomika, daně, je to hodně zpomalený a nedělá se to. A ještě mě řekněte, má policie dost těch odborníků, třeba na to vždycky myslím, si říkám, když dostanou nějaký, nemyslím, zvlášť komplikovaný případ, v tom se pak nevyzná nikdo nebo experti, ale ekonomický, má dost policie lidí, kteří jsou schopní třeba ekonomický problém? Málo. Že hodně těch lidí, co se potom naučí a samozřejmě při těch organizacích a při té náladě, která tam je, tak ti lidi potom odcházejí a odcházejí do soukromého sektoru. Jo, se tam vyškolej teda. A za ty pechy jdou do soukromého sektoru potom. Jako, ale vemte, že v té ekonomických věcech čelíte advokátům, čelíte ekonomickým poradcům, čelíte jakoby takovým lidem, tak samozřejmě to vzdělání tady jakoby potom hodně chybí. No ne, tak to vyžaduje ohromnou vědomost a ještě specializovanou. To mě právě zlobí, že jim nevadí, že ti starší a déle sloužící policisté odcházejí a nikomu to nevadí a nikdo se nad tím nepozastavuje. Na vás teda to tak jako už začalo štvát, že jste si řekl, že u toho nebudete? Mě už to tak začalo štvát, že už jakoby těma odchodama a tím vším, a já jsem byl pak 3 roky na celní správě, nějakým způsobem jsme tam fungovali a trošku jsme se to snažili jakoby zase do toho vnést ten trošku ten policejní jakoby ten drive a nějací lidi tam samozřejmě přišli, ale potom už jsem si řekl, že v tom stavu a byl to poslední kauza, kterou jsme s policií měli dělat, protože celní správa nemá vyšetřování, to je čas do trestního, jakoby další kus trestního řízení a šli jsme pro pachatele, my jsme to jako rozpracovávali na celní správě a ve 2 hodiny jsme udělali instruktáž a ve 3/4 na 8 na telefonech bylo, že to hlavního pachatele byl varovaný. A když jsme tam přišli, tak všude pojožínaný a otevřený dveře. Já jsem si říkal, no tak na to já už tady nemám. To znamená, vy to pro koho jste šli, tak on dostal avízo, že tam přijdete. Zusměvem na nás čekal a já už jsem se pak říkal, že prostě a potom to jakoby už nevysvětlíte těm lidem, co se tady děje a jakým způsobem to funguje a prostě už bylo dost.